way, get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the way, get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the way, get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the way, get out the way, bitch, get out the way. Zdar lidi blázni, dneska co se chystáme překonat, to je nevídaný, je to neskutečně velký komín, 140, kecám, 160 metrů vysoký. Je to s třema vochozama, dva vochozy nás čekají, nějaká mezi přestávka a ten poslední se budeme snažit vyšplat už naraz. Vypadá to tady, že ten žebřík je nahoře zavřený poklopem, takže to budeme muset oblejzat. Ten ochoz, takže to bude přelizečka někde v nějakých 50 metrech, takže jsem na to opravdu jako upřímně zvědavý. Mám docela divný pocity z toho upřímně, kámo. Mám z toho taky divný pocity, tady vedle schodu náhod je horolezecká stěna, takže my si uděláme horolezeckou stěnu tady z toho 160 metrovýho blázna. Pity pály tam zatím nastaví nějaký písničky, nějaký motivace, já si dám zatím rukavice. Jdeš první, jo? Má jdu první. Takže jdem na to. Rozcvička, kámo, a teď už jenom jump. Everybody fucking jump. Je to tady zamčený, jak můžete vidět. A my to musíme přelíst tudyma. To musíme přelíst tudy. A to si nedělám prdel. Jsme na prvním ochozu. Je už to docela slušná výška. Paldy je tady pode mnou, chystá se přelíst ten ochoz, protože tady ten poklop je bohužel zamčený. Kde je vole? Chuku ne. No. Tak to je blázen. To. Není se čeho bát, ale. Není se čeho bát, jenom 160 metrů pod váma. Wow. Hele, jak mu to hulí, ne? Tak to je dobrý kotelník, ty vole. To je ďábel. To jsou ty lidi, co mají všechno, vole, takzvaně off v autě. Jsou takový ty lidi, co vráží do servisu, kámo. Tak jo, teďka nás čeká větší kus, já vám to zrychlím a kdyby se něco po cestě dělo, tak dám vědět. Odpočinek? Překvapivě je to tady zamčený. Jo, nádhera. Dáme si chvilku chill na to přelizání, ale já bych si ho dal nejradši až tady. Já. Kámo, koukej, takhle si sedneš, tady se držíš, tady se chytneš, tady dáš nohu. A jdeš, ne? Pohoda, ne? A naspátek to samý. Plnej, relax,
Tak blázni. Dorazili jsme, nebo respektive já jsem dorazil na ten předposlední vochoz. Už je to nějaká vejška. Za mnou je krásný Jablonec vidět. Baldy ještě pode mnou na žebříku. Za chvilku se chystá to tady přelíst jako já. A to uvidíte, já vám to natočím. Každopádně už pracuje tělo, jsem spocený, rozcvičený, čeká nás ještě nějakých 50 metrů nahoru. Tohle jsem se léj, kurva. Wow. Nádhera. Hned se chytni ty druhý nahoře. To se nelíbí ty svary. Hned se chytni ty druhý. Ale posraný. Jo, smějí se. Je mi to jasný. Kurva, jak mám vylíst. Do piči. Ne, to není k smíchu, lidi. Tohle, ne, to není k smíchu. Tohle není k smíchu. Tak jim ukáž, kde stojím. Já, oni to viděli moc dobře, kde stojím. Oni to viděli. Já vám to ukážu, lidi. Ten blázen. Ten blázen tady přelejzá venkem. Tady tu neskutečnou vešku. A zase to není k smíchu, že tady je v pohodě, lidi, je v pohodě, nemusíte se bát. Je mi jasný, že teďka trnete hrůzou, kámo, kámo, pojď sem, fakt dobrý ochu, nebudu lhát, jako. O mě by se stejně nikdo nebál, vole. Nebudu lhát, ochu, respekt, zase budeš říkat, jak to bylo skvělý, ale já ti budu říkat, jak jsi byl posraný, ale za čas budeš říkat, jo, motivoval jsi mě, kámo. Jsi byl posraný, kůj tady na strach. Jako by v Jablonci jsem třeba po třetí v životě, ale tohle to je nádhera. Ještě aby to nebyla nádhera, když je to nejvyšší místo tady v okolí. Ještě tamhle teda jsou dva komíny, tamhle vzadu, ale oba dva jsou menší. Ale vypadají větší, protože jsou na kopce, ale ještě nejsme my úplně nahoře, takže nebudeme teďka porovnávat. My si odpočineme a čeká nás poslední úsek. A budeme na on the top. A cesta dolů bude samozřejmě zajímavá. Toho se bojím asi nejvíc. Ten blázen na to myslí právě nejvíc z toho... Právě na to toho, nechci, já na to ani nechci. Z toho, že bude muset ještě dolů přes tři ochozy. Je to jedno. To nějak dáme. Říkám ne, dáme... Vemem si pití hlavně, říkáme, no, tady jsme si... Dáme si pití, uděláme si přestávku na svačinu. A Valdy řekne, dám si rajče. Čerstvý ze zahrádky vlastně. Normálně nosíš na komíny rajčata. Svačinka, ne? My už jsme se tam jeli předtím, okurky, teď rajčata. A nahoře vytáhne kedlubnu, nebo nějakou dýni, nebo co vytáhne, co tam má ještě. Ale hrášek. Hrášek. Já myslím, že hrášek nemusíš, to seš ze strany dost na hrášek, vole. Nic. Pecka. Tak jo, poslední ochoz nás čeká, jdem na to. Jdem na to. 160 metrů hore. Tak se pojem. Tak jdem. Motivační songy a jdem na to. Nahoře si musím dát ten reprák na powerbank. Ty vole, ten žebřík je křivej jak ty vole. Ochu. Ne. Jo. Opadla tréma a naskočily pocity štěstí. Pocity endorfin, vole. Každý hmat teďka mě dává záhul. Nesmím koukat nahoru. Zase odpočinek. Jdeme na poslední vochoz, úplně nahoře, máme to skoro za sebou. Já tam pustím refu. Nikomu ho nepošlu. Počkej, na les. Proč? Sojím, vole. Tak si sedni. Nějaký motivační songy musíme pustit. Počkáš, taky dělám fotku teda.
Já si udělám fotku z videa, že jo? Děláš mi fotky z videa, tak? To je jasný. Tak jak to přelejzám, hlavně chci nějakou prosilovku. To je jasný, kámo. In the house. Přijde plyn. Jdu odsát. Já vám ukázal, kdo se bál. Prdolu. Průser. Láska rozdí v jednom kůse. Metr mě dělí od betonu. Jak pták letí. Kámo, jsem tady. Jsem tady, lidi. Poslední vochos. Co na to říkáte? Baldy je tamhle pode mnou. Tomu to bude ještě chvilku trvat. Tady si chvilku uděláme chill. Posedíme. A pokocháme. Tak pojď, kamaráde. Jak jsem šel jakoby odepsat sem a tady to pičovina, jak jsem si chvíli sednul, tak docela jsem se jakoby uklidnil. Jo. Jsem si přišel chvíli, tak když sedím doma, jak jsem se zasek. Prej, jak jsem si tam sednul, tak jsem si připadal jako doma chvíli. Víš, ne, to si děláš srandu. Víš, tak se zapřeš, ne, na telefon. No, jasný. Pohoda. No, já si dělám prděl už. Nade mnou ještě žebřík. Já si dělám srandu, ale teď jsem vystraný jak svině. Víš? Nebudu hát sobě ani diváku. Ten vochos a dostat se tamhle na to žbrdle, nebo na to kovový, na tu ochranu toho žebříka. Protože tady máme samozřejmě... Ty vole, já jestli budu posraný, tak to možná protáhnu. Počkej, Paldy by se mohl protáhnout, ty vole. Kdybych mi to... O, tam se nedostaneš. To ani hovno, to ani hovno. Ale kamera, kámo, ta už je tam, ta už by mohla líst. Kurva. Když jsem už začal doufat. Jdete na hlavu teďka a lezeme.
Já jsem pozorný. Lezeš první? Ne, ani hovno. Nalezeš, OK. Tak jo, jdu na to lidi, jdu na to. No čeho jsem se to zase nechal vrtat? Kámo. Kámo. Ty už mi nenapíšeš, vole, ty už mi... Až já řeknu, jdeme někam. My už se neznáme, hochu. A ty dáš ignor, hochu. No počkej, až mě odvezeš domů a už se neznáme. Ne, to je fakt šílený teď, kámo, to je hnusnej pocit. Mám jak si vině, že tohle mám teďka přelíst. Tohle není šílený, kámo, je to asi nějak takovýhle. To je fakt, kámo, opatrně. Držím se. To jako ty bys měl trauma, vole, tak asi jako já, vole, kdyby se něco stalo. Koukej, hele. Jo, já koukám, ani nemluv pěkně, vole, soustřed se, vole, a koukej, hele. Tak, tak, tak. Jo. Pak dáme, vole, tutoriál na YouTube. Tady si teďka sedneš. Takhle si sedneš, jo. Jo, já si sednu, ale dobře. No lidi. Krásný, ne? Krásná práce. Jsem tady, kámo. A ty jsi delší, počkej. Já si tady přehodím bágl. A vůbec. Vůbec, ty vole, těžký to nebylo, kámo. Kámo, tak počkej, kámo, tak nějak pojistil. Kámo, já ti budu už tak říkat. Hlavně sedneš nahoře toho zábradlí, OK? No tak tam počkej, abys mi nějak navet ruku, nebo něco, vole. Jsem tu, kámo. Jo. No, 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 jsi tady. Nádhera. Druhou nohu, kámo. Ty vole, proč dáváš přes, ty vole, ty nohy? Tak se tam srovnej, ne? No. Počkej. Jseš tady, no? Dobrý. Máš tady nohu takhle. Já lezu trošku dolů, abys tady měl místo. Jo, jseš tady, kámo. Paráda. Tak lezem dál. Bylo to neskutečně náročné. Jo, kámo, spocený jsem až na prdě. Já taky. Máme teda polezení. Bylo to úplně... Já nevím, co to je zážitky. Já si myslím, ty vole. Zážitky super, hlavně z toho západu slunce. Hlavně z toho strachu v obcházení, z toho ochozu, ty byly neskutečný. Ale nakonec se tady musím někde... políbit zem, protože... Kámo, říkej mi, že nejsi rád na zemi. Jsem jak svině. Přijeli jsme, zdálo se mi to malý, kámo, při prvním ochozu. Dobrý, ten ochoz úplně nahoře, myslel jsem si chvílema, že i ti řeknu třeba nějaké to prostě nevím, ale že prostě budu zakoukat, takže to nedám a nakonec to. Každopádně, vyšlo to, no. Pohoda, někam jsem se posunul s tím dneskem, jakoby tady. A pokud se ti to líbilo, tak určitě děkujeme za shlédnutí. Sdílej to, komentuj, lajkuj a dej mi odběr, jestli chceš další takovýhle podobný videa hardcore, adrenalinový, jo? Dík, čus. Konečně u auta. Dal nám pořádně zabrat. 160 metrů. Budu trénovat na větší. Čau.